Když jsem minule natáčel video podobným stylem, tak se vám docela líbilo. A tak jsem se rozhodl dnešní Potterovu hodinku udělat podobně. Takže tady uvidíte můj obličej, ale k tomu samozřejmě doprovodné obrázky a informace, které se budou týkat dnešního tématu. Proč ministerstvo kouzel, potažmo celý kouzelnický svět, nevěřili Harrymu, že se pán zla vrátil? Odpověď na tohleto téma samozřejmě najdete svým způsobem i ve filmu. Ovšem musíme si přiznat, že knižní předloha všechny tyto problémy vysvětluje lépe. A ani bych neřekl, že je to zásadní chyba filmu Harry Potter a Fénixův řád, nýbrž toho předchozího, tedy Ohnivého poháru. V něm totiž nezaznělo spoustu důležitých informací a detailů, které ovlivnily Popletala a veřejné mínění. A proto musíme začít už u Rity Holoubkové. Rita Holoubková je novinářka, která psala pro Denního věštce, anebo možná pro něj píše dodnes. Ovšem říct o ní můžeme prostě to, že byla bulvární novinářka. Rozhovory zapisoval jí Bleskobrk, který velmi rád přidal nějakou tu kudrlinku navíc. Změnil věk či nějaké vlastnosti člověka a dokonce popletl jméno. Harryho totiž diskreditovala v očích veřejnosti a některých bradavických studentů. Když se stal šampionem v turnaji tří kouzelníků, měla Rita napsat článek o všech šampionech. Ovšem, samozřejmě se zaměřila primárně na Harryho, ostatní šampiony zmínila spíše okrajově a dokonce jich jména uvedla chybně. A tohle Harry mu uškodilo především v tu dobu, kdy šampionem byl. Ovšem podobným stylem Rita psala dál. Vidí to Brumbal zakázal a vykázal jí z pozemku. Pokud jste ale nečetli knihu, nemůžete vědět, že Rita byla zvěromák. Konkrétně se uměla proměnit v brouka a tak se v Bradavicích pohybovala, i když to měla zakázané. Získala tak mnoho informací a vytvořila díky nim spoustu článků. Zmínila třeba domnělý zamilovaný trojuhelník Hermiona Harry Krum. Dozvěděla se, že Hagrid je napůl obr a všechny tyto informace zveřejnila a stejně tak byla přítomna tomu, když Harryho rozbolela jizva a měl vidění, ve kterých prožíval momenty pána zla. Pro spoustu čarodějek a kouzelníků začínal Harry působit tak trochu jako blázen, člověk žadonící o pozornost, a nepomáhali mu ani předchozí situace v jeho životě. Popletal od Brumbála sice dostával informace, ať už to bylo o Quirrellovi, o situacích s tajemnou komnatou, ovšem Sirius se už vysvětlit nemohl. Příběh o tom, že Pettigrew žije, že Sirius je nevinný, tomu prostě Popletal věřit nechtěl už tehdy, kdy se to stalo. A zpětně si právě tyhle ty věci vybavoval a právě ty Harry mu vůbec nepřidali. Což v kombinaci s Ritinými zprávami vyústilo v to, že Popletal přestal věřit nejen Harrymu, ale i Brumbálovi, který právě na Harryho slova nedal dopustit. Jméno ministra kouzel jsme tady zmínili několikrát a samozřejmě, že Cornelius Popletal je hlavní postavou tady tohoto problému. Na konci turnaje tří kouzelníků, po Cedricově smrti, Voldemortově návratu a Harryho útěku zpět do Bradavic, se samozřejmě vše vysvětlilo pomocí rozhovoru s Barty Skrkem juniorem, který byl v přestrojení za Moodyho v Bradavicích celý rok. Díky Veritaséru z něj však Brumbál dostal veškeré informace a tak věděl přesně, jak Voldemort docílil toho, čeho chtěl, a získal zpět nové tělo. Popletal však celé této situaci přítomný nebyl a když měl Skrka juniora vyslechnout, vzal sebou Moskomora, který se na něj okamžitě vrhnul a vysál mu duši z těla. Tím pádem Popletal připravil svět o jednoho ze svědků, kteří mohli vysvětlit, co se tehdy doopravdy stalo. Tím druhým byl Harry, ale tomu Popletal už věřit nechtěl. Když mu předestřel, co všechno se mělo na hřbitově stát, vyjmenoval mu všechny smrtijedy, kteří dorazili, a dokonce řekl, jak Voldemort teď vypadá, Popletal jen kroutil hlavou. To se podle něj prostě stát nemohlo a Harry si vymýšlí. Ani to, že Severus Snape Popletalovi ukázal jeho planoucí znamení zla na ruce, ho na víru pravou neobrátilo. A když k němu začal Brumbál promlouvat, Popletal postupně začal zuřit. Nechtěl slyšet věci, jako že by měl vypravit posly k obrům, vyhnat Moskomory z Azkabanu a začít se připravovat na válku. Kouzelnický svět přece žije dlouhá léta v míru a on jako ministr kouzel nechce způsobit paniku a vystavit svou pozici nějakému tlaku. Popletala v tu dobu zaslepila láska k jeho úřadu a funkci samotného ministra. Když však Harry opouštěl na konci čtvrtého ročníku Bradavice, vůbec nevěděl, kam tohle všechno vyústí. V létě neměl s kouzelnickým světem kontakt v podstatě žádný. Jediný mu zprostředkovávali noviny, tam ale četl především přední stranu, na které se nikdy nemluvilo o tom, že by Voldemort nějak řádil, nebo jeho smrtijedi prováděli něco nekalého. Jen běžné události, a to vlastně slýchal i v mudlovských zprávách. Kdyby se však podíval do dalších stran Denního věštce, mohl by pochopit, že Popletal za největšího nepřítele nepovažuje Voldemorta, ale Brumbála a Harryho. Ministr kouzel se totiž domníval, že Albus Brumbál společně s Harrym a vlastně celými Bradavicemi se chystají svrhnout ho z jeho místa. A teorie o Voldemortovi má být jenom záminka. Popletal měl proto snahu, aby Brumbála co nejvíce diskreditoval a pokud by bylo možné, chtěl to udělat i s Harrym. K tomu mu chtěla pomoci i budoucí profesorka obrany proti černé magii Umbridgeová. Bez Popletalova vědomí poslala na Harryho Moskomory,
Ten tak musel využít zaklínadlo a nakonec stanul před celým tribunálem. Jak ale víme, díky svědectví paní Figové a Brumbálově obhajově dokázal tuhletu situaci ustát a do Bradavice se vrátit. Teď řeknu svůj osobní názor, který ze čtení mám. Popletal podle mě nebyl hloupý člověk. Nebyl ani tak naivní, že by si myslel, že se Voldemort vrátit nemůže. Byl ovšem zaslepený svou mocí a funkcí a ve všech situacích neviděl tohle jednoduché řešení, kterému Harry vlastně předestřel, ale tajnou snahu Brumbála získat jeho místo. Tohle ale částečně logiku postrádá. Albus Brumbál totiž v minulosti funkci ministra několikrát odmítl. Popletalovi byl poradcem, pokud on potřeboval. Jenomže tohle všechno nakonec mluvilo právě proti Brumbálovi. Popletal nechtěl být v jeho stínu. Častokrát se mluvilo o tom, že on vlastně není silný a dobrý ministr a že vlastně řídí ministerstvo právě s pomocí Albuse Brumbála. Proto začal uplatňovat restrikce. Na ministerstvu se samozřejmě nemohlo vůbec uvažovat o tom, že by Voldemort znovu brojil, že by smrti jedy posílal vyzvídat, jako to dělal Lucius Malfoy, a prozkoumávat odbor záhad, kde se ukrývala věštba, po které Voldemort toužil. A tak došlo k několika různým nehodám, které způsobily například zranění kouzelníků, a to, že někteří skončili v Azkabanu anebo nemocnici svatého Munga, když se pokusili pro něj věštbu získat. Popletal měl také tendenci věřit čistokrevným rodům a tak byl neustále v kontaktu s Luciusem Malfoyem, který tak získával spoustu informací právě pro pána zla. Proti tomu všemu samozřejmě ale stál Fénixův řád. O jeho existenci Popletal nejspíše věděl, avšak přímo nic udělat nemohl. Šlo o tajnou organizaci, kterou Brumbál vedl. Získával pro ní členy právě proto, že Popletal nehodlal nic dělat. Na ruku mu šly samozřejmě noviny v celé zemi a tak široká veřejnost byla prostě v klidu a nevěřila, že se vůbec něco mohlo stát. Navíc události na konci posledního školního roku se seběhly tak rychle, včetně Cedricovy smrti, která byla v novinách označena jako nešťastná náhoda, že si spousta studentů a ostatních lidí, kteří u toho byli, ani nestačila uvědomit, co se vlastně mohlo stát, protože najednou odjeli domů a měli 2 měsíce klidu a pohody. A tak, když školní rok znovu začal, Harry byl podivínem, který tvrdí něco, čemu většina z nich absolutně nevěřila. Samozřejmě už tehdy se našli takoví, kteří ho podporovali, Neville nebo Lenka, a potažmo další členové budoucí Brumbálovy armády, i když spousta z nich měla pochybnosti. Naopak se od Harryho odvraceli jinak jeho dobří kamarádi, jako Seamus Finnegan. Jde tedy krásně vidět, že propaganda dokáže změnit myšlení lidí, kteří dříve mohli být vašimi přáteli a najednou vámi opovrhují. Jaká to paralela k dnešní informační válce. Ovšem Popletalovo popírání pravdy nakonec muselo vzít za své. I když se na ministerstvu kouzel děli podivné věci jako zranění zaměstnanců nebo útok na pana Weasleyho v místě, kde vůbec neměl být, pořád se dařilo tyto věci zametat pod koberec. Co už však ale zamést nemohl, byla situace v Azkabanu. Jak Brumbál varoval, zlí tvorové se totiž začali k Voldemortovi připojovat. Popletal nevyslal posly k obrům, Fénixův řád své sice ano, tedy Hagrida a Madame Maxim, ti ale neuspěli a tak obři nepřišli na pomoc jim, ale právě Voldemortovi, i když ne přímo hned v tomto období. U Moskomoru však byl projev jednodušší. Dovolili totiž utéci hned několika smrtijedům přímo z Azkabanu, což se do té doby podařilo pouze Siriusi Blackovi, pokud tedy bereme, že se jim podařilo utéci bez pomoci. Proto také ministerstvo vydalo vysvětlení, že za vše může Sirius Black, který navíc pomáhal své příbuzné Bellatrix Lestrangeové. Jenže tahle ta situace byla v novinách vysvětlena tak podivně, že spousta lidí byla na pochybách, jestli je tohle skutečně pravda, jestli opravdu se neděje v pozadí něco nekalého. Proto začali být lidé méně důvěřiví vůči ministerstvu a toho chtěla využít Hermiona a chtěla také využít toho, že měla páky na Ritu Holoubkovou. Její skrývání v podobě Brouka totiž právě ona odhalila a pod pohrůžkou toho, že by vše prozradila ministerstvu, jelikož se zvěromágové musí registrovat, což ona neučinila a nikdo tak nevěděl, že tuto schopnost má, za což by mohla jít až do Azkabanu, ji donutila s Harrym sepsat rozhovor. Bylo však jasné, že něco takového denní věštec neotiskne. Popletal ho měl pod palcem a tak všechny zprávy, které nezněly tak, jak by potřeboval, ohýbal tím správným směrem. K dispozici však byl jiný plátek, Jinotaj. Ten byl sice běžně plný konspiračních teorií, poté co v něm ale vyšel Harryho rozhovor, který prozradil vše, co viděl na hřbitově a rozvedl informace o návratu pána zla, začaly mu chodit sovy, ve kterých se objevovaly i zprávy, kolik lidí mu věří. I když samozřejmě velká část ho měla ještě za blázna. V Bradavicích byl navíc jeho hlas a názory utišovány Dolores Umbridgeovou, která byla důležitou postavou celé propagandy. Na místo profesorky byla dosazena právě proto, že Popletal měl strach, že Albus Brumbál proti němu brojí. Proto se studenti nemohli učit praktická obraná či útočná kouzla a právě na tuto teorii sadil Albus Brumbál poté, co byla Brumbálová armáda odhalena. Aby Harry zůstal v bezpečí, mohl se učit nitrobranu a nebyl ze školy vykázán, tvrdil, že to, co si Popletal celou dobu myslel, je pravda. Umbridgeové tak zvýšili její moc, i když proti ní pak bojovala celá škola, a Popletala utvrdil v tom, že celou dobu má s návratem Voldemorta pravdu a nic takového se nestalo. Jaký šok pro něj pak musel být, když pána zla sám spatřil na ministerstvu kouzel, to si ani neumíme představit.
A také to zbortilo celou jeho ministerskou kariéru. Kdyby Brumbála poslechl, vysal poslík obrům, vyhodil mozkomory z Azkabanu a začal svět připravovat na válku, možná by také z úřadu musel odstoupit pro veřejné mínění. Ovšem, zpětně by byl vnímán jako jeden z nejstatečnějších a nejschopnějších ministrů, který se nebál jít proti proudu. To ale neudělal, a tak třeba jedno z videí, které jsem na kanále právě o tomto kouzelníkovi udělal, nenese tak lichotivý název. Ale naopak o něm mluví jako o jednom z nejhorších ministrů všech dob. Popletal dost možná v hloubi duše tušil, že má Brumbál pravdu. Byl ale tak zaslepený svou mocí a láskou ke své funkci, že si prostě nechtěl připustit, že by musel začít řešit vážné problémy kouzelnického světa. Proto se raději schovával za všechny možné okolnosti, které naznačovaly, že to pravda není. A tak, když na ministerstvu viděl, jak se pán zla vrátil, tušil, že to budou poslední dny v jeho úřadě. Já doufám, že se vám dnešní rozbor toho, proč ministerstvo nevěřilo Harrymu Potterovi, že se Voldemort vrátil, líbilo, a pokud ano, dejte určitě like a odběr tomuto kanálu, pokud ho ještě neodebíráte. Ode mě už to bude všechno, já doufám, že se uvidíme u příštího videa a nezapomeňte odebírat můj kanál Cage Dragon.